Stále jste nenašli bydlení, které by splňovalo veškeré vaše požadavky? Představuji vám tento luxusní třípokojový byt, který se nachází v perfektní lokalitě Třebíče. Byt se rozprostírá na 74 metrech čtverečních. Bydlení je orientováno na jih s výhledem přímo do krásné přírody Lorencových sadů. Kromě obytného prostoru má byt k dispozici také velkorysý balkon a sklep umístěný přímo na patře. Interiér celého bytu se nese ve světlých barvách. Bílý lesk v kombinaci s dekorem dubu dodává bytu příjemnou atmosféru, pocit čistoty a zároveň tepla dřeva, což doplňuje i elektrický krb v obývacím pokoji. Do bytu se dostanete pohodlně z prostor garáží umístěných v přízemí domu. Na vlastním parkovacím místě pohodlně zaparkujete i opravdu velké auto. K uskladnění méně potřebných věcí pak skvěle poslouží sklep umístěný vedle parkovacího místa. Umístění tohoto bytu je jedinečné. Bytový dům se nachází kousek od centra města, ale hned za domem je překrásné prostředí okolo vodní nádrže Lubí. Pokud vás byt zaujal, kontaktujte mě a přijďte si osobně prohlédnout, jak bude vypadat váš nový domov.